Ahoj děti, jsem v Chroustovicích, přijel jsem za váma do školy. Dneska je 8.6. a jde, nebo šlo. Vážení občané, vyslechněte se pardon. Chviličku. Dnes od 11.15. Místní lidový rozhlas. Na výzvě čerstvé jahody za 85 korun kilogram. Jam. Opakuji hlášení. Dnes od 11.15 do 13 hodin bude u pošty soukromý prodejce v Chroustovicích na výzvě čerstvé jahody za 85 korun kilogram. Tak se paní nepředstavila. Takže jsem před školou, byl jsem na hospitaci, byl jsem teda účasten výuky, Inko, v první třídě u tebe, na první a druhé hodině, Čeják a Máťa, a u tebe, Kristýnko, teda na ČST v té páté třídě. Mluvil jsem s kamarádama, něco jsem ve škole nechal, mluvil jsem s učitelema, bylo skvělý, že jsem mohl přijet, nebylo skvělý, že jste tady nebyli. Stejně jako si Inko nebyla na pasování, další den jste nebyli ve škole, 6.6. jste ale ode mě dostali dort. A to se povedlo a já jsem šťastný. Když si měla, Kristýnko, radost, říkali děti. Takže to je pro mě skvělá zpráva. Nicméně včera jste ve škole prý nebyli a dneska taky nejste, což už je jasný. Budu to zkoušet dál a uvidíme se. Já budu jezdit a nepřestanu jezdit, dokud se to nepovede a dokud se neuvidíme. Takže přeju krásný den a holky, táta vás miluje. Ahoj.